OK lidi, vítám vás u dalšího Witchituleru, máte velice rádi a já taky, protože tenhle díl už konečně mám ten spell na level 13 u Witchek, takže budu moc vyzkoušet. A ještě k tomu máme v téhle hře nový update a s tím nové dvě mapy a nějaké ty kostýmky, takže jestli to vlastníte, tak určitě na tu hru zavítejte, protože je tam nějaký event, kde máte omezený věci, co můžete vyzkoušet na svoje... Jo, a my jsme tady taky mimochodem, čau. Jo, ještě abych to nemusel hrát sám, tak tady mám trošičku jako tady tyhle... To bylo tyhle nejdelší intro, co jsem vyslyšel, hrďo. Ježíš, sorry. To bylo nekonečný. Hej, jak kdo vám vůbec to budu mluvit? On nakonec řekne jo, takže vám děkuju za sledování a čus. Ježišmarja, Voloku, nemluv, ty vole. Hrdě, tady máš teda dlouho, kam se děláš prdel, když ta hra, kterou zhrál 6 let v kuse. Kámo, 7. To musíš milovat, ne? 7, já už... 7? Já už přemýšlím. No. To, našel jsi se baxi? Já už přemýšlím nad tím, že půlnu baxe z toho. Ježišmarja, co to je? Půlneš baxe. Jako je to tak, no sorry, ale moje slepice ti zatím nenašla a to je prostě jako nonsense tohle. Hrdě, mění ty spoty víc než porožky, hele. Hej, goddammit. Nebuď, nedělej, nerob. Já vás nemůžu najít, já fakt nevím, co mám dělat. Jak nás, já jsem mrtvej. Kurva práce, kámo, zdrhánám. Tady vzal za rok, jo, tady je. Marve, ty jsi to vůbec nepotahal. Twisted Fate 1-0. Protože a jak to, že jsi zvracel k místu, kde už jsi byl? Já to nechápu. Tak kdo prošel, jsi tam vrátil a on to tam... Je, taková čepička. Jo, ty hážeš karty místo, jak Brambor. Jak se otevře mušlička? Já chci taky mušličku. To je super, že jo? Tak to je nejsem Twisted Fate, já jsem Twisted Fat. He. Hele, ti dva jsou nad sebou, jo? Jo, já jsem to řekl. Jsi někde tady. Aha, počkat, co? Proč jsou tady dvě postele? Uh-oh. Lebo možou. To jsou přímo pro nás dva, hrďo. Oh. Počkat, jsou na střeše, oni jsou na střeše. Já jsem na střeše. Počkat, já se tady slyšel jako lítat. Hey, jak neslyšel, skáboj, ale já si jen zdálo. Ty pytle, on je přímo vedle mě. Jak vedle tebe? Bastit. Uh-oh. Wood? Prozrazen. Kudla. U nás trolej. Yes. Netrolíme, když tohle je naprosto upřímná hra. Jak jsem si to mohl dovolit? Počkat. Já se někdo dal potlamně. Kámo, to fakt není možný, proč se sem vracel, proč bys to dělal? Protože jsem tě slyšel, jak ses přeměnil. Ty vole, já jsem úplně, že uteču, zastav se. Hajzle. Ty prostě jsi to prohledal, tak jsem se proměnil v to, co jsi prohledal, protože ty jsi to neprohledal, tam nahoře byla lampa a prkno a já jsem byl jedno z toho, já nevím, co jsem byl. Lampa byl určitě, jak tě znám. Možná to počka, Bugs tu furt je. U toho baráku. Myslíš, že to není vedrej? Vedrej. Ale seš si jistý? Že by se vrátil z mrtvejch, jo. Může být někde tady. Ježiš, kámo, já tam nejsem, přestaňte tady hledat, pro boha. A proč si myslíš, že jsem na střeše, co jsem třeba dole? Tak si vůbec nemluv, nás nezajímá, co si myslíš. Já se to užívám strašně moc. Kamu, Maxim, jste nejlepší, ty to asi vidíš špatně, ale oni jakoby, když se na tebe podívají, já to vím, já to oni to nevidějí, ty prostě úplně dokonale splýváš tu počkat, texturu. Počkat, tak jo, vraťte se tam, kde jsou ty sněhuláčci, počkejte, já to musím ukázat. Před tu hospodu, byste přes tu hospodu, rychle, pojďte. Já to musím ukázat, to je fakt dokonalý. Ne. Jo, tak tamhle korbel vedle toho. Počkej, what? Kde? What the fuck, co? Tady, nahoře! Jo! Zráku! Herďu, nahádím ti čas, Já vůbec nevím, kam šel, kámo. Ne, sorry, Herďu, že jsem teďka to nevnímal úplně, my jsme teďka právě teď celou dobu chaseovali Marva. Ale bych se k tomu vrátil, máš pravdu, no. To je v pohodě, Baxi. A tím pádem obdivuju, že prostě jsem měl teď tak moc basrovna než svůj život. A rozhodně že jako holčička a změnil si pohlaví, jo? No. Dobrý, tak ne, hrdě, já jej upřímně jako respekt tomu člověku, jestli se byla teď má takhle srovnavý život a rozhodně nebude... Oh yes! Easy peasy. A rozhodně nebude za 10 let litovat svého rozhodnutí. Jako, já si ale dokážeš si představit, jaký to bude za 10 let, to bude prostě jak webovku v charakter selectu. Prostě si zaplatíš a transformuješ se. Ježiši. Nikdo nic nepozná.
gender, jako 7 let je možná až moc všechno. Brzo, podle mě on to děcko samo od sebe ještě možná úplně neví, co chce, ale no, jako, ne asi. Equality, musíme podporovat. Přesně, každý já jsem se asi sekl, tak ne, dobrý. To znamená co? Počkej, seknout se můžeš ty vole pod mostem třeba. Jo, třeba. Takže tam hrdě asi nebude, že? A je tady jedinej most, ha? No. Jo, ale já tě furt nenacházím. Fakt? Tady fakt jenom jeden most? Jo. No co bys tady potřeboval víc, prosím tě, když je tady všechno zamrzlý. Ale teď je tady ještě virtuální most, kdy skočí do ty studny, že jo? Ha? Wow, Marve, měl bys, no, dneska nemůžu. Počkej. Herďo. No. Prosím tě, já fakt nechci být čurák, jo? Ne, já jsem furt řekl. Kde? Tady. Jsem se moc zejbal, že jo? Jo, a úplně zbytečně, já jsem chtěl jít pryč a ty jsi utíkal tím stejným směrem. Kruci dál, jsem viděl na jednoho. Marve, ty mi vůbec nekupuješ čas, nepomáháš. Ty jsem ti koupil hodně času. Tak si koupím dvě mušličky, se mi to tam nastakovalo nějak, no. Prede na tvoji mušličku. Tak první mušličku otevírám. Ukaž mušličku, pojď. Moje uši, to je hrozný, co to dělá ten zvuk, ty vole. OK, tak dostal jsem ten plovoucí kruh a dostal jsem Flamingo Pool Party Witch Head. Takže tu ten klobouk s květinkou a ten plovací kruh. Ježíš, to je na nic, ještě jednu. Aha, no. OK. A dostal jsem zbraň na blízko. Já mám takový pocit, že jsou tady blízko. A jsou tady mimochodem další portály taky. Ježiště. Jsou tady nějaký jeskyní, jestli se koukám správně. To je dobrý náhodou. Jo, už je vidím, Baxi. Já taky vidím, no. Boink. Špiček ve vzduchu. Počkat, a? Ne, to ne, Baxi někde musí být zalezlej zase. A je to velká mapa docela, ono se to nezdá, ale jak tady procházím, tak docela taková je big. Taková byla předtím akorát prostornější, no. Jako je to takový víc všechno na jednom místě, ale tady fakt strašně moc objektů, jako slepice jsou tady OP, no. Je tady fakt jako hodně objektů. Tak vylez, Baxi. Já už jsem vylez. On ani nikam nezalejzal v první řadě, ha? A? Kde může být? Kámo, tady úplně na konci mapy krumpáč a prostě tady bude zachovaný poklad u toho někde. Hele, mám ho. Oh shit, někde tady jarím. Je. Někde tady bude. Maxi, jsi prdeli, schovej se. Vylez ven a zdrhej. Oh. Dělej. Okay. Zvedím se. A, tak klač. A ještě máš minutu 17, jo, to nevím, jestli přežiješ, kámo. A! Ne! Vy jste to smrti! Protože nemáme rádi čarodějnice. No cool, mate. Haha! Čím budu jako atributu si jedno, stejně tě najdou hnedka. Oh, come on. Oh, tak jestli tam ta mapa byla velká, tak tahle je ty vole huge. Tohle je taková už ta těžší mapa. Jo, aha, počkej, ono to nepokračuje. Jo, tak jo, pokračuje. Baxi, dej ready. Ano. A tady jsou naštěstí všude ty portály, takže to je docela v pohodě. Ty portály jsou hodně zajímavý tady. A já portály hnedka, jsou zbytečně. Já si hnedka vybral. Ano. Svoji věc. Dobře. OK, takže Marv má lítací. Tak voda vypadá krutě tady, ale to jim fakt povedlo. Právě jako držej se toho jednoho svého stylu grafiky. Právě, to je úplně geniální. Prostě nedávají nic jiného. Dobrý, jo. Hey, let's go. My jsme připraveni. Kluci, jsme tu pro vás. Jo, tak jo. Tak já se rovnou vlezu sem. Já si vylezu tady. Tomu, já nevím vůbec ani, kde bych měl začít hledat. To je ta druhá mapa teda tady tohle. Jo. Já jsem wow, nejvíc to gigantický. Tak co, hoši, kde jste? Já už se nudím.
Já chci pořádně pohonit honem. Nejže posilil. Chci být nechtěl zbýt banány, jo, herďo. On byl někde tady pod tím, kámo, tady byl ještě někde zaglitchovaný, zabugovaný. Kámo, ne, on se posunul. Jo. Nešlo to. Mám právě dělat tu vodu. Hry, já jsem říkal, že to pak suvka jak prase, kámo. Počkej, jak jsi to dělá? No, tak kde seš, Lukáš? Vidíte tu loď? No. Tady jsem. Tam. Kde? Tady jsem, já jsem byl zajetej tady pod tím. Aha, ty vole. Dobrý náhodou, dobrý. Ty vole, jste kolem mě furt chodili, to bylo ústý. OK, to bude všechno, lidi, pokud chcete další Witchi, tak samozřejmě víte, co máte udělat, pošlete nějaký peníze, můj bankovní účet je v popisku videa, potřebuju to na automaty a jo, ne, a když nemáte prachy, tak to nevadí, můžete dát prostě jenom like. Hoši, já vám moc děkuji za to, že jste to se mnou zahráli, že jsem to nemusel dělat sám, protože to by se hrál blbě, teda příště byste... Jo, příště byste mohli jako trochu míň mlet, aby to bylo víc o mně to video, jo, ale nevadí. A jo, určitě můžete čekovat jejich kanály, tam určitě bude taky nějaký další Witchit. To bude všechno, tak se mějte, čau. Jedi Dark by Krylas.